občané, dovolte, abych vás přivítal na dnešním jednání zastupitelstva města Lipčice nad Vltavou. V první řadě přikročíme k volbě pracovních orgánů. Přítomné 13 zastupitelů, pan zastupitel Sokol, paní zastupitelka Peroškova. V první řadě tedy přistoupíme k volbě pracovních orgánů. Zapisovatelem bude jako vždy pan inženýr Dědič. Do návrhové komise já navrhuji paní Zuzanu Bělohradskou a pana Lukáše Rekla. Jsou nějaké další návrhy? Já navrhuji Janu Márovou. Děkuji. Takže budeme hlasovat o složení návrhové komise ve složení Zuzana Bělohradská, Lukáš Rekl a paní Márová. Kdo je pro? 13, nebude myslet. Takže nikdo není proti, nikdo se nezdržel hlasování. 18. Bude otázka po mojich. Dále budeme volit ověřovatele zápisu. Já jako ověřovatele zápisu navrhuji paní Meračkovou a paní Martíkovou. A navrhuji bylo mi záčkovou. Tak jenom donavrhoval. Já. Pan Šerová. Tak jestli nejsou žádné další návrhy, tak dám hlasovat o tom, aby ověřovateli zápisu byla paní Mračková, Bartíková a Ptáčková. Kde pro? 13. Všech 13 zastupitelů, nikdo tedy není proti, ani se nezdržel hlasování. Tím jsme tedy schválili volbu pracovních orgánů. Konstatuji, že co se týče připomínek k zápisu číslo 8/2019, tak nikdo nepodal ve lhůtě stanovené jednacím řádem žádné připomínky a zápis je tedy tím pádem schválen. Nyní přistoupíme k návrhu programu jednání. Původní návrh programu jednání obsahoval 4 body, to je zadání územního plánu, za druhé přijetí dotací, za třetí rozpočtové opatření číslo 4/2019 a jako poslední bod různé. Já si dovolím navrhnout doplnění programu jednání, které vyplynulo z pondělního krajského auditu o jeden z bodů a tím je pověření starosty provádění rozpočtových opatření. Ten bod potom vysvětlím později, až se k němu dostaneme. Zároveň bych vás chtěl požádat, zda bychom mohli předřadit body přijetí dotací, bod rozpočtové opatření číslo 4/2019 a nově navrhovaný bod pověření starosty k provádění rozpočtových opatření před první bod, to znamená před zadání územního plánu. Máme tady paní Majteninovou, která k nám tím ekonomickým bodům může něco říct a domnívám se, že to zadání územního plánu bude bod, který může jeho projednání trvat delší dobu, takže by se mi tady z toho ohledu byl rád, kdybychom se dohodli na tom, že tyto ekonomické body předřadíme tomu bodu číslo 1 v rámci jednání. Číslování by zůstalo stejné, jenom předřadíme to vlastní projednání. Tak, je nějaký protinávrh? Já bych poprosil alespoň krátké zdůvodnění toho zařazení toho nového bodu, když tady máme hlasovat. Můžu poprosit třeba paní Majdenovou, co to bude úplně nejjednodušší. Děkuji. Já tedy, jestli mohu, jen říkal pan místo starosta, když jsme tu měli audit a při projednávání rozpočtových věcí nás upozornili na to, že nemáme rozpočtovým opatřením ošetřeny dotace, které jsme obdrželi v mezidobí, mezi konáním posledního zastupitelstva a tím auditem. Poslední zastupitelstvo bylo v září a poté jsme obdrželi od ministerstva školství dotaci, která sice byla pouze průtokovou dotací, ale přesto se v našem rozpočtu musí promítnout pro školu, byla to ta dotace na ty zjednodušené projekty a pak jsme obdrželi, to byla dotace v řádově přes 1 000 000 korun a pak jsme dostali úplně minimální dotaci, něco přes 3 000 na sčítání lidu, na přípravu na sčítání lidu, jednalo se o nějaké upřesnění některých nemovitostí.
naše zdůvodnění, že tedy od té doby zastupitelstvo nebylo a že zastupitelstvo, které se bude dneska konat v těch rozpočtových opatřeních, tyto dvě položky budou, je neuspokojilo a byli jsme upozorněni na to, že rozpočtová opatření se musí provádět neprodleně, pokud se jedná o přesun peněz z jiných rozpočtů, což tedy v tomto případě bylo. A bylo nám doporučeno, aby nejbližší zastupitelstvo, které je dneska, pověřilo starostu tím, aby provedl tato, dal příkaz k provedení těch rozpočtových opatření a následující zastupitelstvo potom je vzalo pouze na vědomí. S podmínkou toho, že to tedy na program tohoto zastupitelstva dáme, nám to nedali do zápisu o provedení té kontroly, takže asi tak. Jedná se vlastně o to, když ty peníze fyzicky přistanou na našem účtu. Je to něco jiného, než souhlas s přijetím dotace. My teoreticky můžeme přijmout, souhlasit s přijetím dotace, nevím, v únoru na pečovatelskou službu, jak dobře víte, ale ty peníze pak připlavou třeba v květnu. A zastupitelstvo další by bylo třeba až v červnu. Mm-hmm. Takže už v tom květnu by bylo potřeba, aby prostě pan starosta dal příkaz provedení toho rozpočtového opatření. Asi tak. A je to všechno na základě teda zákona o rozpočtových pravidlech 250/2000, kde je to, že má být provedeno neprodleně. Děkuji. Jestli takhle stačí to vysvětlení. Ano, děkuji. Tak jestli dovolíte, tak by jsem dal tedy hlasovat o tom doplněném programu jednání, což jsme to pořadí tak, jak to naplánované, s tím, že bychom potom teda ty ekonomické věci předotřeli. Aha, tak dobře. Takže to pořadí bude tedy jakoby nové, ambulance. Tak, takže program by byl za prvé přijetí dotací, za druhé rozpočtové opatření číslo 4/2019, třetím bodem by bylo pověření starosty k provedení rozpočtového opatření, čtvrtým bodem by bylo zadání územního plánu a pátým bodem by byl bod různé. Kde pro přijetí tohoto programu? Je to 15, nemělme se. Ano, všichni 15. Takže nikdo nebyl proti, ani si nikdo nezdržel hlasování. Můžeme tedy přistoupit k prvnímu bodu jednání, a tím je přijetí dotací. Co se týče přijatých dotací, tak už to tady vlastně řekla paní Martiniová, město obdrželo jednak dotaci od Ministerstva financí České republiky na sčítání lidu ve výši 3 430 Kč. Dále pak vlastně základní škola, ale město je ještě rozpočtovou organizací, tedy dostalo dotaci od MŠMT pro akci zjednodušené projekty ve výši 1 071 732 Kč. A dále také dotaci na pořízení dopravního automobilu pro hasiče Lipčice ve výši 300 tisíc, a to od Středočeského kraje, a dotaci ve výši 450 tisíc od Ministerstva vnitra. Návrh usnesení, které je spojeno s tímto bodem, tedy je, že zastupitelstvo města souhlasí s přijetím dotace od Ministerstva financí České republiky na sčítání lidu ve výši 3 430 Kč. Dotaci od MŠMT pro základní školu ve výši 1 071 732 Kč na akci zjednodušené projekci. Dále dotaci na pořízení dopravního automobilu pro ŽSDH Lipčice ve výši 300 tisíc od Středočeského kraje a ve výši 450 tisíc od Ministerstva vnitra. Dále v tom usnesení tedy bude, že město Lipčice nad Vltavou disponuje dostatečnou finanční rezervou a je připraveno dofinancovat pořízení dopravního automobilu pro JSDH Lipčice nad Vltavou realizované v rámci dotační výzvy Středočeského kraje a dotační výzvy Ministerstva vnitra a generální ředitelství hasičského záchranného sboru České republiky JSDH V219 registrovanou pod identifikačním číslem 014D24191-37. Tady ta druhá část vlastně toho usnesení je právě požadována s hasičským základním sborem, respektive ministerstvem vnitra, k tomu, aby se město zavázalo, že vlastně dofinancuje tedy tu částku, aby byla plná pro pořízení právě toho hasičského vozu. Diskuze k danému bodu, k návrhu usnesení.
že tedy žádná diskuze. Tak ještě třeba vydám hasiči, nechtěl vysvětlit, co to bude za auto a k čemu bude jako to uvnitř, když tady jsou. Jo. Dobrý večer, já jsem tady asi za hasiče teďka v tuhle chvíli. Tak jedná se o dopravní automobil, to znamená, je to Volkswagen Transporter. V provedení bez vody je to vlastně vozidlo, které se používá v případě nutnosti evakuace osob mimo převážení nějakého materiálu z bodu A do bodu B. To není vyloveno žádným požární technikou, kromě jako různých věcí, jako asi přístroje, ale náleží primárně k dopravě předmětů a osob v případě povodní nebo nějakých jiných mimořádných okolností. A celková hodnota je 950 tisíc plus minus, s tím, že teda ty dotace pokryvají 750 tisíc, jestli se vypletu, takže město bude doplácet cca 250 tisíc nebo 200 tisíc, tam ještě záleží ta finální částka, kde mi úplně jasný. Jestli se nepletu, to auto vlastně mělo být pořízeno v letošním roce, ale z důvodu kapacity se to odsunulo, tak se souhlasí příslušných teda dotací na příští rok. Termín říká, že to auto musí dodat do konce roku, teda do konce února 2020, nicméně máme příslib, že by to mohlo být, takže by jsme předání došlo už v prosinci letošního roku. Ale to je jenom nezávazný příslib. Nezávazný. Probíhalo nějaké výběrové řízení v rámci toho auta, bylo nějaké požadavky a tak dále? Tak jestli asi mohu, ano, vlastně ta dotace začínala u toho ministerstva vnitra, kde nám schváleny technické podmínky, které jsou závazné, a pak proběhlo výběrové řízení tady, 100% hodnotící kritérium byla cena. My jsme obeslali všechny subjekty, které se toho můžou účastnit, protože tam jsou nějaké certifikáty, které jsou nutné. Přihlásil se jediný subjekt, bohužel, a tím pádem ten subjekt vyhrál. Tak, jestli k tomu není více diskuzních příspěvků, tak si tedy dovolím znovu opakovat to usnesení. Mám opakovat nebo už jenom můžeme přímo hlasovat, už jsme ho slyšeli. Já si myslím, že tak dovolím, že bude jednodušší, když tedy jenom se zeptám, kde je pro přijetí daného usnesení, tak jak jsem ho přečetl. 15. Takže nikdo nebyl proti a nikdo se ani nezdržel hlasování. Dalším bodem číslo 2 je rozpočtové opatření číslo 4/2019. A já poprosím Zuzanu, aby nám řekla, čeho se týká. Tak dobrý večer, vážené kolegyně, vážení kolegové. Měli bychom schválit rozpočtové opatření číslo 4. Já mám teď seznámím s tím, co se odehrálo na straně výdajů. Na straně příjmu již zmíněné dvě dotace, z toho jedna na sčítání lidu, druhá pro základní školu. A ten třetí pohyb je zvýšení příjmů z prodeje pozemků města o 35 tisíc korun. Na straně výdajů se opět projeví již zmíněné dotace. A dále se navrhuje zvýšit položku 3119 fond školského rozvoje o 50 tisíc. Důvodem je motivační příspěvek, o který požádala základní škola, a dále pak příspěvek na volecký kurz ze strany mateřské školy. Máte informaci, že z části byl tento fond ještě přečerpán, takže nějaké peníze jsou tam i z tohoto důvodu navýšeny. Další položku, která se navyšuje, je položka 3231, základní umělecká škola. Opět ve výši 50 tisíc jde o opravu havárie, která nastala v tom hlavním sále, kdy došlo k rozbití zrcadl. Snad tam mělo dojít k poškození schodů, které potřebovaly být urgentně opraveny. Takže to je další věc. A další věcí je navýšení o 50 tisíc položku 3319 ostatní záležitosti kultury, včetně pronájmu kulturního domu. Tady se jedná o to, že město
pořídilo nebo pořizuje vybavení pro pořádání kulturních a sportovních akcí. Celkem se jedná o 10 prodejních nebo výstavních stánků a 10 pivních setů. Tento materiál, to vybavení by mělo sloužit spolku nejrůznějšího charakteru a samozřejmě městu pro pořádání jejich akcí. Jo, a to poslední položkou, se kterou se teda mívalo, je rezerva rozpočtu, která byla tímto jako adekvátně snížena o 115 tisíc. To je vše. Je teda výhodně, když se zeptala na ty stánky, jestli bychom mohli jak jsou velké. Jsou to stánky typově 3x3 metry a jsou různě propojitelné. Dá se jich sešel jak to, že se to dá jako rozdělit, rozšířit. Materiál je hliník a nějaká látka. Není tam jako stolek? Ne, ty stolky jsou extra. To jako party stany. Ale jsou to jako party stany menšího rozsahu, rychlo rozdělatelné, balitelné. 3x3 metry. Z boku, ze zadu. Jo, to je to právě, že to pojmem stánek jsem si mohla představit cokoliv, že to má i třeba desku jako tu. Ne, jenom tady to, dá se to spojit a dá se to prostě jakoby dopožit. A s jakým režimem zapůjčování pro spolky se počítá? To jsme ještě... To ještě řešeno není, ale předpokládá se, že by to bylo buď zdarma nebo ne. Asi by bylo fajn teda už nějaká pravidla vytvořit, protože myslím, že to půjčování těch velkých stanů je trošku živelné a bylo by fajn na ty velké stany, ty trubkový, které jsme kupovali v loňském roce, pořídit nějaký obal. Už jsem to říkala panu tajemníkovi, myslím, že jsem dávala inspiraci od hasičů. A co jsme ty kurby stahovat? No, to nefunguje. To jako pytlíky se šroubkama a matičkama fakt jako nestáhne tady vnitřkem. Tak vzhledem k tomu, že to asi nebyla má pořizovací cena, ty stany jsou poměrně těžký a jsou to vlastně teďka asi 4 krabice, jeden stán, co se tak jako vybavuju. Tak aby se to nepostrácelo, bylo by fajn to prostě v něčem, co se uzavře na zvy, kde vám to vnesou. Děkuji. Jsou tady k tomu bodu ještě nějaké... Jenom bych doplnil, že bych poprosil, zda by mohly být pak pravidla vlastně na to půjčování zveřejněny, ať kdokoliv z města prostě vidí, jaký ten stánek je, jak se zorientuje, jak je velký a podobně, aby to bylo snadno dohledatelné a ty stány se používaly co nejvíce. My jsme jakoby plánovali, že bychom to dali možnost prostě veřejnosti, jo, prostě půjčit si tady ten stánek za nějakou úplatu, že prostě jsou to městské stany, spolky přednostně, ale veřejnost, že taky je možnost si vyřešit. Na základě nějakých pravidel. Tak, jestli teda k tomu už nejsou žádné další připomínky diskuzní, tak si dovoluji přečíst tedy usnesení číslo 29/2019. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 4/2019 města Ličice nad Vltavou s celkovými výdaji ve výši 82 478 600 korun a celkovými příjmy ve výši 82 478 600 korun. Kdo je pro? 15. Takže nikdo nebyl proti a nikdo se nezdržel hlasování. Nyní se dostáváme tedy k bodu číslo 3, to je pověření starosty k provedení rozpočtového opatření. Jak už tady paní Martinová teda ten bod vysvětlila, tak myslím, že ho nemusím vysvětlovat znovu. Dostali jste všichni nový materiál, kde je upraveno to usnesení oproti tomu, které jste dostali materiály. To materiálu původním bylo vlastně, že se jedná jakoby o jednorázové nějaké provedení toho rozpočtového opatření, ale tou správnou formulací by mělo má být takové, které vlastně to ukládá opakovaně a může to tedy vždycky to vysvětlit tu danou situaci. Já se to usnesení pokusím přečíst a vysvětlit. Zastupitelstvo města pověřuje starostu k provádění rozpočtových opatření přijetí dotací v případě, že finanční prostředky spojené s dotací jsou poukázány na účet města v období, kdy se nekoná do konce daného měsíce zastupitelstvo, které může toto rozpočtové opatření schválit. Toto opatření se přijímá z důvodu, že dle zákona o rozpočtových pravidlech musí být rozpočtové opatření provedeno neprodleně, pokud
pokud se jedná o prostředky z jiných rozpočtů. Takže už vlastně, jak to tady řekla paní Majteniová, v okamžiku, kdy by přišla ta dotace někdy v půlce měsíce a do konce měsíce by je naplánované zastupitelstvo, tak není problém, aby toto rozpočtové opatření šlo do zastupitelstva a bylo přijato zastupitelstvem. V okamžiku, kdy víme, že to zastupitelstvo bude až za dlouhou dobu a porušili bychom vlastně tohleto zákonné ustanovení o těch rozpočtových pravidlech, tak v ten okamžik, který pan starosta by využil tady toho práva, aby vlastně provedl toto rozpočtové opatření, které se zase dostává do následného zastupitelstva, ale už jenom ten, že vlastně to zastupitelstvo bere na vědomí. Jedná se vlastně o schválení té účetní operace, že to proběhlo teda tím rozpočtem. Není to nějaká fyzická machinace stejně. Jestli vynechali to starostu v tom čtení, takže to tam máme škrtnout, nebo to tam je taky? Starostu, v závěci místo starostu, je asi automatické, že když to není starosta, tak ten okamžik to děláte místo starosta. Tak, jsou tady k tomu ještě nějaké dotazy, diskuze? Čili ten pohyb těch peněz bude viditelný, ale jakoby na tom dalším zastupitelství. Jistě. Samozřejmě. Díky. Tak, jestli to už není teda žádný diskusní příspěvek, tak dám tedy hlasovat o tom daném usnesení, tak jak jsem ho přečetl. Bude tedy pro přijetí tohoto usnesení. 15. Takže nikdo není proti a nikdo se nezdržel. Já bych ještě doplnila, že ve chvíli, kdy pan starosta tedy dá pokyn k tomu rozpočtovému opatření, tak vyrobím tu tabulku a okamžitě zastupitelé dostanou na vědomí. Tak, dostáváme se tedy k čtvrtému bodu dnešního zastupitelstva a tím je tedy zadání územního plánu. Já v tenhle okamžik poprosím pana architekta, aby nás tedy seznámil s tímto důležitým bodem. Děkuji za slovo, vážený pane starosto, vážený pane místostarosto, vážené dámy zastupitelky, vážení pánové zastupitelé, vážení hosté. Ten bod důležitý je, nicméně je to první ze tří důležitých bodů při tvorbě územního plánu a důležitost těch následujících bodů bude gradovat. Pokud dnes zastupitelé schválí samostatné působnosti zadání územního plánu, je to jenom stanovení mantinelů, které budou vodítkem pro projektanta územního plánu, kterého budeme následně vybírat. Bude zpracován návrh pro společné jednání. Stavební zákon garantuje každému právo uplatnit připomínku k návrhu pro společné jednání. Bez ohledu na to, zda zadání říká prověřit, vyhovět, nevyhovět. To právo je ze zákona a je nadřazené případnému usnesení zastupitelstva. Bude zpracován návrh pro veřejné řízení. Majitelé pozemků budou mít právo dávat námitky, klidně i k tomu, co jim bylo zamítnuto v rámci společného projednání nebo dokonce zde na rozhodání. Všichni ostatní opět mohou dávat připomínky. Nikdo z vás, zastupitelů, nesejme břemeno odpovědnosti rozhodnout o každé námitce a připomínky. Říkám to z toho důvodu, že ten materiál velmi otevřeně, ale někdy tvrdě říká prověřit 90% případů, vyhovět 6% případů, nevyhovět 4% případů. Nejsem člověk, který je zvyklý nepříjemný věc okecávat. Tam, kde jsem byl přesvědčený, že ten požadavek je mimo zájem města Ličice, které je prvně politické, tak i odborné, tak je prostě nevyhovět. Tam, kde jsem se byl jistý, že by se to skutečně mělo řešit, je vyhovět. Snad netrpím syndromem toho, že bych si myslel, že mám vždy pravdu. Proto je tam těch 90%, kde je to prověřit. Je to úkol pro projektanta, aby zvážil pro a proti. Na základě své úvahy to tam v nějaké podobě zapracoval. A podrobil kritice. Vás, občanů Ličic, během společného projednání návrhu a poté nutné korekci té druhé kritice při veřejném řízení o návrhu územního plánu. Toto jsem považoval nutné vytknout na úvod před vlastní popis toho materiálu. Ten materiál je velmi stručný, ale to důležité je v příloze. Římská jedna zastupitelstvo města bere na vědomí, projednaný návrh zadání územního plánu je přece na hotelu, kde přijeli tohoto materiálu.
všichni zastupitelé dostali, dáme dovolí, mohu se posadit, návrh zadání územního plánu z datací 30.10.2019. Od návrhu zadání územního plánu s tou předchozí zářijovou datací se liší těmi žlutě podbarvenými odstavci. Ty žlutě podbarvené odstavce jsou 4 čtvero druhů. Jsou tam formální věci, na které upozornila připomínka nebo požadavek číslo 27. Ano, budu jmenovat pana inženýra Coufala, který tam byl uveden na prvním místě. Za to celou přímě děkuju, protože jste si všimli věcí, kolektivu. Tak mám na mysli všechny, pana Coufala, paní Márovou, paní Nehasilovou, paní Beleškovou, paní Ptáčkovou, pana Šébla, pana Šenfelda. Tak budu v okamžiku, kdy děkuju, tak se budu vracet na vás. Takže jsou tam doplněny některé formální věci, které prostě jsem usoudil, že máte pravdu a že buď tam skutečně chybí, anebo že když tam budou vysta preambule, tak to vylepší ten materiál, byť i bez něj by ten materiál byl validní. Potom jsou tam věci, které na straně 6 vysvětlují ty pojmy vyhovět, prověřit a nevyhovět. Ty jsem tam dal až při jednání Rady města, která to projednala 30.10. Protože i na Radě města jsem byl terčem otázek, a co to znamená vyhovět, prověřit, nevyhovět. Konečně to, co možná budí největší emoce, od strany 7 je tam další zhruba 10 stran, kdy pod body 1 až 46 jsou přepsány uplatněné požadavky občanů nebo společností, kteří zde žijí nebo podnikají, a je tam vždycky doporučení, co s tím požadavkem dělat. A konečně pod bodu 14 na straně 26 a následujících jsou vypořádány jednotlivé požadavky dotčených orgánů. 2 dotčené orgány, Natura SEA, dávají stanoviska, v obou případech je to Krajský úřad Středočeského kraje, ostatní dotčené orgány nebo oprávnění investoři uplatňují požadavky jako každý jiný. Takže zde jsou podbarveny ty jejich požadavky. Co tam přibylo jako poslední, takže řekněme 5. blok, je na straně 37 a to je pro mě pozitivní překvapení. Já jsem předpokládal, že krajský úřad nebude chtít hodnocení webu na tu evropskou ochranu přírody, na evropsky významné lokality a na tačí oblasti soustavy Natura, ale čekal jsem, že bude chtít posouzení vlivu na životní prostředí. Příjemné překvapení, pokud tomu někdo pomohl, tak mu za to velmi děkuju. Krajský úřad Středočeského kraje nechce ani hodnocení vlivu na životní prostředí. Znamená to, že jsme ušetřili nějakých 150 až 300 tisíc, a nějakých 6 měsíců, protože součástí dokumentace návrhu územního plánu nebude vyhodnocení vlivu na udržitelný rozvoj území. Na druhou stranu, abych to nehodnotil jenom pozitivně, u zvláště složitých územních plánů, kde se posuzují varianty, je pro mě pro pořizovatele někdy lepší, když to externí odhodnocení je zpracováno. Protože, jak jsem říkal, tak jako já nemám patent na rozum, tak to zdaleka nemá ani projektant, který bude teprve vybrán. A někdy to externí hodnocení vlivu na udržitelný rozvoj je skutečně u prospěchu věci. Ale teď to beru v té technické a materiální rovině. Ušetřili jsme poměrně dost peněz a nějakých 6 měsíců. Takže tolik popisu návrhu zadání územního plánu z datací 30.10.2010. Já předpokládám, že se tady rozvine velká diskuze nebo určitá diskuze nad těmi požadavky, proč je někomu vyhověno, proč je někomu nevyhověno, proč je tam většinou prověřit. Vypíchnu jenom jeden příklad, a to je velká společnost Skanska. U ní je v mnoha bodech nevyhovět. Zde, a takhle to jako příklad, abyste chápali mé myšlenkové pochody, byly požadavky na to, aby v územním plánu nebyly zakreslovány páteřní komunikace a páteřní vedení technické infrastruktury, vodovodů a kanalizací. Já netvrdím, že na to Skanska nemá nárok. Já vůbec netvrdím, že v územním plánu Prahy jsou zakresleny jednotlivé vodovody a kanalizace, které obsluhují danou čtvrť,
a jednotlivé místní komunikace třetí. Ale umítl jsem to v případě Lipčic, protože měřítko je jiné. A jsem přesvědčen, že všichni velcí developeři, kteří tady chtějí v budoucnu něco stavět, by se v podstatě měli zavázat, kudy bude hlavní páteřní komunikace, která po lokalitu obslouží, a že v pásu zeleně podél této komunikace bude svedená veřejná technická infrastruktura. Takže tady bylo jednoznačně nevyhovět, tady jsem byl prostě ten, kdo do toho řídil a řekl jsem hned ne, tímto stylem nefudem, chceme to projektant, protože to tam vyhovět. No a potom ten druhý bod, jsou tam případy, kdy byly požadavky na vymezení nových zastavitelných ploch, které byly ve volné krajině, nebo z mého pohledu v neurbanizovaném území, nebo tam byl cena zemědělská půda. Tam je v některých případech také nevyhovět. Dopředu říkám, stavební zákon v paragrafu 47 deklaruje, že návrh zadání předkládá vám zastupitelkám a zastupitelům pořizovatel. To je městský úřad Lipčice, to oprávněnou úřední osobou jsem já, hlavu městského úřadu je pan tajemník. Pro vás, pro veřejnost, pokud dojde ke schválení toho zadání územního plánu, tak to nevyhovět, což samozřejmě zbudí negativní emoce, by mělo jít za předkladatelem. Já jsem za to placen, já nesu svůj kůži na trh, je to moje profese, já jsem zvyklý na to, že musím dělat toto nepopulární rozhodnutí, která předkládám potom zastupitelům. A jsem připraven si nechat vynadat za to, že jsem to posoudil tak, jak jsem to posoudil. Zároveň chci deklarovat, že mám velkou výhodu, že žiju 120 km odsaď. S výjimkou pana starosty, protože mě zajímaly jeho posty na Facebooku, tak v podstatě nikoho z vás osobně neznám a jeho jenom Facebook. Takže nejsou tady skutečně žádné vazby. Jestli jsem někoho naštval, že tam nevyhovět, tak dovolím si tvrdit, že toho člověka neznám, že ho uvidím poprvé v životě, až mi přijde za to vyhovat. Takže tolik ode mě všechno a teď nevím, jak bude moderována diskuze, pane předsedající. Tak, takže já otvírám diskuzi mezi zastupiteli k tomuto bodu. Ještě k řeči pana Bočka bych možná spíš připojil to, myslím si, že pro toho člověka, který mu bylo případně nevyhověno, není tak důležitý jakoby někomu vyhovovat, ale spíše jenom ještě připomenout to, jakým způsobem se může dál uvozovkách domáhat svých práv nebo odůvodňovat svou připomínku. Skvělé, díky, můžu tedy na to zareagovat, protože já jsem to řekl velmi hutně. Pokud dojde ke schválení zadání, bude vybrán projektant. Projektant zpracuje návrh pro společné jednání podle paragrafu 50 stavebního zákona. Ten bude na 15 dní vystaven, pak proběhne společné jednání a já zde veřejně deklaruju, že na rozdíl od jiných pořizovatelů nebudu zapovídat přístup veřejnosti na to společné jednání a pak bude další měsíc na uplatnění připomínek. Každý, kdo je nespokojen s tím, jakým způsobem je jeho požadavek do zadání promítnut, má plné a zákonné právo uplatnit svoji připomínku. Výslovně to říká paragraf 50 stavebního zákona. Stavební zákon je obecně platná právní norma, zákonné váhy. Nad ní akorát ústava, základní listina práv a svobod a mezinárodní smlouvy. Vámi schválené zadání, pokud k tomu dojde, nemůže korigovat platnost celostátně platného zákona. To znamená, kdokoliv, kdo dneska se dočte, nebo spíš zítra, zadání, pokud dojde ke schválení, nevyhovět, nic to nemění na jeho právu uplatnit připomínku během společného projednání. Pokud jeho připomínka bude po společném projednání znovu odmítnuta, co se může stát, má to samé právo uplatnit námitku během veřejného řízení, pokud je dotčený vlastníkem. Ale pak i to platí obráceně. Upozorňuji, že se stane, že tam, kde je dneska vyhovět nebo prověřit, tak po společném projednání nám bude děkováno, že se tam objevily ty plochy, tak jak si dotyčný představoval. Přijde negativní stanovisko některého z dotčených orgánů a při veřejném řízení budeme čelit atakům, že se to z toho vyhodilo. I to se určitě stane. Platí to i obráceně. Tak jako se tam nějaký záměr může ještě dostat, tak některé záměry, které se tam zřejmě dostanou i na základě tohoto zadání, budou ven.
Jenom poznámka nebo dotaz, kolikrát za vaší praxi se stalo, že se změnilo to nevyhovět z této fáze na finální vyhovět? Zhruba v 21 případů. Ale musím říct, že v mé praxi se stalo i to, že například podobně velké město Vyšší Brod mělo natolik suverénní zastupitelé, že mi až v té poslední etapě vrátili ten finální návrh územního plánu s tím, že tam prostě nechtějí další rozvojovou plochu pro výrobu a podnikání, protože měli obavy, že tam přidal další větnamští obchodníci. Co je to suverénní zastupitel? Suverénní zastupitel, že si je dobře vědom svých zákonných práv a to, že se územní plán schvaluje v samostatné působnosti. Až jsem za rok a půl přijdu, doufám, s návrhem územního plánu a vy mi je lidově řečeno hodíte na hlavu, tak nic s tím neporušíte. Dokonce mi to ani nemusíte zdůvodňovat, protože tak činíte v samostatné působnosti. Jediné, co stavební zákon říká, je to chci zaklepat na dřevo, že byste mi měli říct, co tam mám změnit. To tím myslím tím suverénně. Děkuji. Tak, máš někdo za zastupitelů připomínat? Nemusíte stávat, já myslím, že tam by nás všichni sedět, že když se vám představili, když to pokud nestává. Děkuji za poměrně obšírné vysvětlení toho, co máme před sebou, i to, co budou následovat. Nicméně tuším, že když jste byla na výboru rozvoje, tak jsme se bavili o návrhu zadání a tehdy jste, myslím, že se nepletu, říkala, že máte rád zadání stručná přehledná. Já spolitování musím konstatovat, že tak, jak je to teďka sepsáno, že ta přehlednost se ztratila. Uznáváte to? Uznávám, já jsem nečekal, že přijde 46 konkrétních požadavků. Na to navážu a mám prosbu, která se možná potom promítne dál. Na to, aby ten dokument, který máme schvalovat, máme před sebou, který bude sloužit i obyvatelům města v těch následujících krocích, aby porovnávali to, co schválíme, s tím, co bude navrženo. Abychom ty připomínky, které byly zaslány, bylo i přes 40, poměrně složitě se to odůvodňovalo, aby byla ta část, kde je vlastně napsáno vyhovět, prověřit, nevyhovět, aby to bylo to odsunuto nakonec dokumentu do nějaké samostatné tabulky nebo nějakého přehledu, kde bude vždycky navrhuji osoba nebo osoby, které připomínku předali, text té připomínky a jak se s ní naložil a závěr. Případně v okamžiku, kdy tam je prověřit nebo vyhovět, v jakém bodě toho textu zadání se ta připomínka promítla, v jaké podobě. Abychom v tom základním textu měli jenom to, s čím potom má pracovat ten budoucí zpracovatel, kterého vybereme na závěr výběrového řízení, aby to bylo přehledné. A v tom, že když teda dojde zpracovatel do situace, že třeba náhodou uzná, že někde bylo, jak jste říkal, to nevyhovět, čemu to bude pasovat do jeho koncepce, tak to tam může promítnout do toho návrhu. Ale přimlouvám se za to, aby ten základní text byl zpřehledně. To je moje první prosba. Myslím si, že u spousty pořizovaných územních plánů se toto dělá. Je to přehledné i pro občany, kteří potom přijdou se podívat do těch všech dokumentů, které se budou postupně vrstvit při projednávání, budou zřejmě k nahlédnutí u pana tajemníka nebo u pana starosty, nevím, kde ty dokumenty všechny schraňujete, dříve to bývalo u pana inženýra Dědiče, aby prostě se v tom snadno orientovali. Já se obávám, že tak, jak je to teďka sestaveno, že se to trošičku ta přehlednost ztrácí a myslím si, že bychom se měli snažit o to, aby ta přehlednost tam byla zajištěná v maximální možné míře. To je můj první návrh. Potom jsem tam narazila na nějaké drobnosti, kde jsou použité různé zkratky a neobjevily se v soupisu vzadu, tak by bylo dobré to znovu projít a zapojit tam všechny vysvětlení, anebo ty zkratky nepoužívat a rozepsat je. Máme si třeba tam byla použita
frakta třetí POZOPF, a ve vysvětlivkách to není, předpokládám, že to je třetí třída ochrany zemědělského půdního fondu, ale laik to neví. Vím to já, ví to tady říct peníže, ale většina lidí si myslím, že neví, co to je POZOPF. To jsou drobnosti. Pak bych byla ráda, aby se v tom textu neobjevovaly pojmy, které nejsou nějak definované zákonem. Jste létající pořizovatel, to je ale takový jako terminus technicus nikde nedefinovaný zákonem. Neuváděla bych ho tady. Jo, protože vaše vlastně kompetence k tomu, že pořizujete, je to, že máte zkoušku zvláštní odborné způsobilosti, byl jste vybrán městem jako zastupující subjekt, že město nemá vlastního pořizovatele, ale ten termín létající pořizovatel je slangový výraz. Znám také výraz letadlo, to je ještě horší. Protože zase laik si potřebuje představit jako co. Jo? Tak to jsou... To jsou ale takové jako drobnosti. Spíš jsme dostali ten váš dokument, tak jsme se jako nad tím začali zabývat, začali jsme si ho pročítat a dali jsme ho teda k dispozici veřejnosti, protože se právě domníváme, že je to dokument, kterýmu se vyjadřovali všichni a aby nemuseli složitě se teďka seznamovat dokumentem tady, protože vlastně zveřejně nebyl. A na základě toho, že jsme ten dokument zveřejnili, se zjistilo, že některé připomínky, které byly zaslány, ty dokumenty vypořádány nejsou. Takže jsem ráda, že jste zmínil sám, aniž bych se na to musela ptát, jestli je povinnost pořizovatele vypořádat všechny zaslané a včas doručené připomínky. A sám jste říkal, že je to ze zákona povinnost. Bohužel se stalo, nevím jakým, jakého důvodu, že tam vypořádány nejsou. Já jsem proto požádala pana tajemníka, aby mi zaslal všechny připomínky, které byly zaslány, takže dostali jsme k dispozici i stanoviska dotčených orgánů. A opravdu k porovnání těch zaslaných připomínek došlo k tomu, že tuším pět připomínek, nevím, jak jsme to porovnávali, opravdu nebylo vypořádáno. Takže na mě to dělá dojem takový, že by bylo dobře se tomu dokumentu ještě chvilinku věnovat, dopracovat ho. A tím, že jste sám říkal, že krajský úřad Středočeského kraje nepožaduje posuzování vlivu na životní prostředí, tak jsme ušetřili nejenom peníze, ale poměrně dost času. Takže si myslím, že abychom schválili ten dokument zadání územního plánu v dostatečné kvalitě, aby se nám do budoucna s ním dobře pracovalo, tak za sebe a možná i za kolegy navrhuji, abychom si dneska řekli, co všechno by bylo dobře, aby se tam ještě upravilo. A posunuli jsme ten dokument do prosincového zastupitelstva. Je to záležitost jednoho měsíce. A v okamžiku, když jsme opravdu ušetřili spoustu času, tím, že se nebude posuzovat vliv na životní prostředí, tak se přimlouvám za to, abychom si dneska opravdu řekli všechno, co kdo má, jaké výhrady, vyslechli si veřejnost, především ty, kteří mají tam to nevyhovět, pravděpodobně se budou ozývat, budou si k tomu chtít říct své. A abychom ten měsíc tomu ještě dali a schválili to, nechali si to předložit v definitivní podobě až na prosincovém zastupitelstvu. Současně se přimlouvám za to, že ani původní začátek zadání, který byl zveřejněn, ani tato verze, která je teďka předložena ke schválení zastupitelstvem, neprošla výborem rozvoje. Nebyl výbor tím obecnám předstihu, aby se mohlo vyjádřit vypořádání těch námitek. A domnívám se, že výbor rozvoje byl ustanoven i proto, aby pomáhal, byl nápomocen zastupitelstvu při pořizování územního plánu. Zatím je věc taková, že sice výbor rozvoje tady existuje, nicméně k územnímu plánu v podstatě nebyl přizván, zatím ani jedno. Takže i tam by se nabízelo to, že mezi tím bude jednání výboru rozvoje příští týden, kde zase můžeme si komu říct. Tolik za mě, asi detaily zatím teďka říkat nebudu, možná se komu vyjádřit někdo další, ale je to můj názor po té, co jsem si to přečetla a ráda bych byla, aby ten první dokument, který schválíme, který sice říkáte, že přijdou k nám ještě ty těžší kroky, ale to zadání je pro. A zadání je vždycky jeden z nejdůležitějších dokumentů v jakékoliv další postupu vývoje.
Já vám děkuji za ten konstruktivní přístup k tomu materiálu. Když to vemu ze začátku, musím říct, že jsem sám přemýšlel a snad to také dělám, že vkládám vypořádání požadavků občanů jako samostatnou přílohu. Vzhledem k tomu, že jste mě trochu vystrašila, tak jsem to nakonec holky ve své kanceláři nařídil, aby to vložili přímo do textu, protože jsem čekal přesně obrácenou výtku, že to nejdůležitější je strčený jako příloha do zadu. Takže tolik, ale to pořád vím, že to rozhodně není to stěžení. Co se týká zkratek, tak jako to si taky dovolím říct, že to asi na to nestojí, jestli ten materiál schválit nebo neschválit. Ani na létajícím pořizovateli, to i kdybych tam napsal vezlené letadlo, tak si dovolím říct, že by to nemělo být na zákonnost toho aktu případného schválení zadání. Co je naprosto i pro mě důležité, a za to vám znova děkuju a bez toho ani bych tam byla jakákoliv stopa něčeho jiného než upřímnosti, tak teď se musím zeptat, skutečně došlo k tomu, že některé řádně a v termínu jak si podané požadavky z řad občanů nejsou v těch 46, které jsou. Právě, že to, co jsem poslal, je to, co jsme probíhali. Ne, chybí tam, koukalo to na to více očí. A myslím si, že řada z těch lidí, kterým tam vlastně chybí ty jednotlivé připomínky, sedí tady vlastně i z řad veřejnosti, takže je dokážou jednoduše konkretizovat, představit cokoliv. Je tam celkem chybějících nějaký 4 od pana Menšíka, jeden od paní Lucie Musilové, plus nějaký obecní připomínky od stejné paní. Což je materiál, který jsem vám poslal, ten sám pan Antiteboček přeměnoval, čili s ním se pracoval. Ty všechny připomínky, které jsem vám poslal, naskenoval. Takže myslíte, že z těch něco chybí materiál? Přesně tak. A to není možné, protože jsem zpracoval pan Antiteboček, to je sám přeměnoval. Takže to není něco, co chybí ve vzduchu, to není tady. Aby jsme si to ujasnili, jde o to, že nejsou vypořádány nějaké připomínky vždycky v každém dokumentu. To znamená, že přišla nějaká připomínka jako dokument a některé z těch připomínek, které tam nejsou, tak nejsou vypořádány. Jinak každý ten dokument byl nějakým způsobem zpracován a ty připomínky tam byly zapracovány. Ale ne všechny ty připomínky, které byly v tom textu. Já jsem podával separátně 5 podnětů. V textu je vypořádaný jenom jeden, je to podněty k různým pozemkům. Je tady 07 Jan Menšík 17.10.2019. Tak, bylo to posílal jsem to datovou schránkou a bylo tam 5 separátních podnětů, vypořádaný jenom jeden, takže jako evidentně to došlo řádně a včas. A to, co nám bylo zasláno naopak vlastně panem tajemníkem, tak tam vlastně jako vlastně všechny ty připomínky ucelené jsou, takže my můžeme vidět a proto je to... Nic se nestratilo. Ne. Tam, že nedostali se do toho zadání. Jo, rozumíme se. Tedy všechno máme, ten materiál, ten, který jsem vám poslal, s tím se pracovalo. A otázka je, že jste stalo za cestě mezi vámi a tom materiálu. Ne, jeden papír, na který měl pět bodů. Zapomněl na to někdo textově jako odpovědět, proč? Jo. Co se s tím bude dělat, s tím podnětem? Takže by byste měl být vyhledat na tu chvíli ve svých podkladech. Tady je připomínka k územnímu plánu, která se týká pozemku 202/5. To je na první straně. Ano, a to je ta vypořádaná. Panem Janem Menšíkem a magistrou Julií Menšík Čáchyovou. Ano. Pan Menšík říkal, že vám došlo 5 dokumentů. Tak je tady tam 524, 520, 517, 204, 205 a 207. A všechny jsou datované 16.10. Všechno to přišlo jednu datovou zprávu. Jedno číslo jednací, 5 oddílů, ne 5 dokumentů, ne 5 čísel. Já jsem posílal, že to je jako 5 příloh, ale já nevím, jak by to pak jakoby pracováte dál. Takže to vypadá, že by se stalo. Cože? Takže to vypadá, že to opravdu stalo. To se opravdu stalo, ano. Já se zeptám pro nějaké moje závěry v hlasování. Dá se tam ještě ta připomínka nějak připojit? Pokud v tuhle chvíli by bylo to zadání schváleno v této verzi, tak ta připomínka už se tam nijak nedostane, byť byly zaslány. Stavební zákon říká, že předkladatel je pořizovatel, městský úřad Lučice.
je možný přerušit dnešní jednání zastupitelstva a buď za půl hodiny pokračovat s tím, že tam budou doplněny ty připomínky, které jsou od té následující strany, a nebo to přerušit do dalšího jednání zastupitelstva. Jako tady nebudu popírat, jako to, co říkáte, to se skutečně stalo a to chvíli úvodu na sebe. My matelé rozdřejmě přepsali jenom první stranu ty připomínky a nepokračovali stranou číslo 2, 3, 4 a 5. Jo? A mě nenapadlo, že se tohle to stát mohlo. A tady, a říkám to před celým plénem, prostě ty chybě stalo a celá ta připomínka na straně 1, jak končí podpisem, tak to bylo pochopeno tak, že to je prostě připomínka a někdo nepřepsal z toho PDF-ka do toho Wordu ty zbylý čtyři strany. Jo. To tady se omylem stalo vlastně u toho požadu, u té připomínky číslo 20 nebo zařazení jako číslo 20 paní Lucia Musilová s připomínkou číslo 4 a všechny obecné připomínky, které tam byly. Byly vypořádány 3 ze 4 a všechny obecné nebyly. Já si myslím, že v kouřecího by to chtělo projít veškeré ty podklady znovu a zkontrolovat, prostě, jestli se nespočíme nic příklad, jak jsme objevili dva. Samozřejmě neznáme tady tu situaci v sále, jestli nám třeba tady není někdo ještě, kdo ví, že nebyla jeho připomínka vypořádána, ale já si myslím, že v tuto chvíli bychom to měli opravdu přerušit a přesunout na prosincovou schůzi a mělo by se to řádně celý projekt znovu. Myslím si, že to je jediný rozumný řešení. Já si dovolím oponovat, já bych se udělal teď přestávku, abychom to teda s panem Markizem. 46 těch připomínek a zkontrolovat, že žádné z nich není chyba. Je nebezpečí, že se bude opakovat. To se může opakovat asi pokaždé. Vždycky samozřejmě v tom dokumentu může být nějaké chyby. Já děkuju za to, že jste tady na ty chyby upozornili. Je mi líto, že jste na ty chyby upozornili až v tenhle okamžik tady na jednání zastupitelstva. Neposlali jste ty připomínky. Já jsem to dostala v pořádku, nic se neděje. Já v tenhle ten okamžik přerušuji jednání na půl hodiny a za půl hodiny budeme pokračovat dál v jednání zastupitelstva. Já bych teda poprosila, aby až teda budete s panem architektem Bočkem zvažovat teda následující kroky, abyste zohlednili i to, co jsem říkala v té úvodní své řeči, dosáhnout toho, že tento dokument by mohl být přehledný. No právě. Ale jako berte to tak, že to není z mé strany obstrukce. Je to jenom snaha o to, abychom vytvořili dokument, který je srozumitelný. Teďka není, protože jsou tam za sebou podměty, které mají, který má být vyhověno, prověřeno, ale zároveň jsou tam ty, kterým se nevyhovuje. A sám pan architekt připustil, že standardně to takto nedělá. Já abych využil dnešní čas, k tomu je tady spousta lidí z veřejnosti, aby se k tomu, co jsme tady mohli vyjádřit lidi z veřejnosti a na základě toho jsme se mohli sejít za měsíc to v klidu odhlasovat. Já to doplním. Uspořili jsme 6 měsíců času. To zaznělo. Jeden měsíc, kdy se bude konat další zastupitelstvo, není nic zásadního. Ještě můžete od lidí slyšet další zpětnou vazbu, která posune to zadání možná směrem kupředu, pokud nějaký věci zazní. To je, myslím, jako hodnota, který byste měli využít. Já si myslím, že i pan architekt Boček by dal přednost tomu, aby se to posunulo, protože zcela jistě práce chladná, málo platná, není nikde vyloučené, že se zase v rámci těchto úprav neudělá nějaká jiná, byť třeba i formální chyba, tak já nevím, proč bychom to teda nemohli posunout do té měsíce. Tak, potom teda rozhodneme po půlhodinové přestávce. Děkuji. Tak, půlhodinová přestávka uplynula a po poradě teda s panem architektem, tak aby jsme to zadání územního plánu schválili zcela v pořádku, tak v tenhle okamžik tedy navrhuju, abychom ukončili rozpravu o daném bodu a daný bod stavili ze zastupitelstva
a bod projednali znovu na příštím zastupitelstvu 11. prosince. Já mám protinávrh, aby třetím stažením toho bodu ještě v tuto chvíli nechal promluvit veřejnost. Jestli ho to někdo stojí, samozřejmě. Takže budeme tedy nejdřív hlasovat o tom protinávrhu pana Soufala. Takže kdo je pro to, aby předtím, než bude tedy ten bod stažený z bodu, stažený tedy z jednání, aby byla ještě ukončena rozprava, ještě nějaký čas plynul a až tedy potom byl ten bod ukončen. Takže já bych o tom nehlasoval, já myslím, že to je právo tedy veřejnosti před jakýmkoliv bodem se ještě vyjádřit. Ano, ten bod bude, jak jsem říkal, v současné době mým návrhem je ukončit hned. Ukončit tento bod a ten bod projednat na příštím zastupitelstvu. Včetně rozpravy. Včetně rozpravy. Myslím si, že má smysl vést tu rozpravu o novém zadání, tak jak bude detailně vypracováno a opraveno. Na podporu Barkova návrhu možná, že veřejnost vznese nějaké připomínky, které by byly prospěšné při tom novém ty, všechny ty připomínky, které mohly být zapracovány a měly být zapracovány, do toho zadání, měly být dány do nějakého data a další připomínky do toho dokumentu nemůžou být zapracovány. Pardon, to bylo myšleno ve smyslu upozorní na další případnou chybu, která se potom neprocesu ještě hledat. Znám váš názor, beru ho tedy jako protinár proti tomu. Je to ve smyslu efektivity projednání. Ale já si myslím, že v různé může každý říct, co chce. Já bych takže jestli mohu, tak v tenhle ten okamžik dávám tedy hlasovat o protinávrhu pana Soufala, to znamená ještě pokračování bodu schvalování zadání územního plánu do fáze diskuze rozpravy veřejnosti a teprve jeho následného ukončení, takže kdo je pro? Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5. Kdo se zdržel hlasování? 1, 2, 3. Já si napíšu ty 3, kdo se zdržel. Čili to bylo. Další dobl, kdo se zdržel. Urban. Takže nejdí nám hlasovat o tom původním návrhu, to znamená ukončení rozpravy k danému bodu a stažení daného bodu ze zastupitelstva. Kdo je pro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kdo je proti? 8, 1. Držel se hlasování. 1, 2, 3, 4, 5. Souhlasí to? Já jsem nehlasoval, protože to nemá co. Tak já se to napíšu. Tak, tím pádem se dostáváme k poslednímu bodu jednání tohoto zastupitelstva a to je bod různé. Takže jsme mám být zastupitel. Já bych otevřel diskuzi veřejnosti. Já se zeptám ještě ostatních zastupitelů, jestli mají nějaké připomínky k tomuto bodu, předtím, když dáme hlas veřejnosti. Já bych chtěla požádat, aby v případě, že zastupitel požádá o doplnění podkladů k jednání zastupitelstva, aby, a v adresátech jsou kromě vedení města všichni zastupitelé, aby odpověď s tím materiálem šla na všechny zastupitele. Tím teda nechci zpochybňovat to, že mi pan tajemník odpověděl a poslal ty připomínky v podstatě obratem přes úschovnu, ale jak jsem zjistila, byly adresovaný jenom mě a myslím si, že to není správně. Že by prostě ty podklady projednání, protože jako když máte výběrové řízení na dodavatele podle zákona, tak prostě někdo si vyžádá nějaké doplnění, tak je ze zákona povinnost to rozeslat všem. Tak prosím, respektujeme toto, ať máme všichni ty podklady stejný. Já jsem v tuto chvíli, když jsem si to vyžádala, všichni jste to věděli, byla jakoby zvýhodněná a myslím si, že by to tak nemělo být. Já bych toto neodpořil. Jo, ono to bylo přes úschovnu. Bylo to přes úschovnu, já toho nepoznám, kdo byl adresátem. Tak já jsem to našim lidem rozeslala, aby jsme to dělali, tak tam zaškrtu zastupitelstvo mají to všichni. No takhle musíte tam vypsat všechny ty... To budou muset vypsat sám, tak to je pravda. A ostatně ani neví, jestli ten podnět byl vypořádaný nebo ne. Normálně v tomto případě by to dalo možnost ostatním objevit tu chybu dřív. Dřív, dřív.
Tak. Ale když si potřebujete věc, tak samozřejmě se... Jestli mi dovolíte říct tři věty. Jednak chci poděkovat. Samozřejmě je to pro mě nepříjemný, chyba se přiznává v době, ale prostě se stala. Nepodíval jsem se na stranu 2, 3, 4, nedošlo, že v jedné datovce jsou tři připomínky. Takže díky. Je to lepší, než kdyby jsme za dva roky zjistili při nějakým soudním nebo krajským přeskumu, že se nevypořádali nějaký body. Takže fakt děkuju. A za druhý, chtěl jsem vás všechny poprosit o obyčejnou lidskou slušnost. Víte, že tři ráno do odlítá do Jižní Ameriky a potřebuji se aspoň zabalit, takže nebudu na diskuzi. Dámám se, omlouvám, že takto nezdvořilé opouštím jednání ze zastupitelstva panu tu zimu. Takže omluvte mě zdvořilé. Tak, má ještě někde rozpověď za zastupitelů? Nebo dojdeš ne? Mám tomu rozumět tak, že nejdřív vypořádáme to různé a pak, že bude různé k tomu, co jsme... V bodě různé může být diskutováno všecko, tak ale osobně se domnívám, že jestliže příští zastupitelství bude mít bod zadání územního plánu, tak by jsem byl velice rád, aby jsme v tom dnešním různém se územního plánu už nedotýkali. Právě protože nechci se dostat do územního plánu, tak se ptám, jestli můžu do toho vníst něco dalšího. To je vaše. Já jsem si přečetl rozhovor, který Hanach velmi laskavě vedla s panem Matouškem v našich novinách. Ten titulek, osvěžte mi to, Hanach, zněl... Kdy bude stát zdravotnické zařízení v našem městě? Já musím konstatovat, že bohužel jsem se to z toho materiálu nedozvěděl. Tam není odpověď na tu otázku, která tam je položena. Já bych rád upozornil na to, že je to již po několikáté, kdy jsme dostali výčet toho, co by tam mělo být, jak by to mělo vypadat, všechny možné sliby a poznámky, ale vlastně nikdy jsme nedostali nějaký konkrétní sdělení o tom, že teda se začíná, nebo že se nemůže začít, nebo něco takového. Já mám ve svém archivu dopis, který mi 20. září 2016 poslal pan doktor Matoušek na mnou jako reakci na dopis, který jsem poslal já a kterém jsem teda požadoval, aby mě zařadili do pořadníku k tomu, abych mohl být ubytován tam v tom domě. Já to zkrátím. Pan Matoušek tady v závěru píše, stavět bychom chtěli v roce 2018 a témže roce maximálně v roce 2019 kolaudovat. To je jediný datum, který jsem se i dozvěděl, to datum je už prošlé. Opakuju, všechno to, co nám bylo doposud o tom sdělováno, tak byly pouze sliby, popisy, úmysly, vize, ale nikoliv nic konkrétního. Můžu říct názor, nebudu vůbec polemizovat s vaším názorem, ale nebudu, aby pan Matoušek na právě tom příštím zastupitelstvu byl pozván, na toto zastupitelstvo byl pozván, aby vysvětlil nám tento stát. To, co všechno bych dneska řekl, bych jenom reprodukoval cizí názor. To já dělat nemůžu. Mně jde o to, aby se tyto polovičaté informace prostě nezdělovaly občanům. A pokud tedy se sezná, že je to nějak jinak, než jak to tam bylo popisováno mladým panem Matouškem, tak bych, já bych tedy jako předpokládal, že už to bude korigováno v tom nějaký přílepku k tomu textu, že tam prostě bude korekce, nebo bude korigováno těmi otázkami. Takhle občané opět získali pocit, že je to na dobré cestě, že se něco děje, že to bude velkolepý, ale pravda taková není.
pravděpodobně. Takže podstata vašeho komentáře je k špatné formě toho článku, který byl publikován. Nedostatečný, jako na můj vkus ten článek byl příliš laskavý k ním, protože jim umožnil, dali mu obrovský prostor k tomu, aby opět jenom zopakovali to, co už opakovali mnohokrát, a obávám se, že když pan Matoušek sem přijde, takže se dočkáme opět z téhož. Dobře. Paní Bartí, dobrá určitě. Můžu? Já jsem tam ty otázky kladla, dokonce opakovaně, že jo. Kdy tedy předpokládáte zahájení stavby a její ukončení? A možná šalamonsky, nicméně asi realisticky, taky bylo odpovězeno, že nemůže pan Matoušek ovlivnit vyjádření těch dotčených orgánů a to povolování a tak dále. Odpověděl, že samotná stavba, realizace stavby je tak otázka 2 let od momentu, kdy dostane stavební povolení. A to je, jako kdybych mu položila tu otázku 100krát, tak mi odpovíste. Dělává se to, že ta otázka není-li zodpovězena přesně, tak se opakuje. Jo, no, jako bohužel. Mně to, to taky hodně šlo. 4 roky pracuju na tom, že jo, na tom povolování asi podstatné části. Už je věc, já bych o tom to. To bych řekl, jako, je to asi jako o teda formě toho článku, takže to se tady nějakým způsobem vyjasněné, ještě pan Šebl to měl nějakou poznámku. Já bych, jestli teda mě nešálí paměť a řekl bych, že s ohledem na můj věk by ještě úplně nemusela, tak mám za to, že příslib, že pan Matoušek bude na zastupitelstvu, už tady byl a byl zhruba před 3/4 rokem. A to je zhruba i to, na co právě Petr z mýho pohledu naráží, že ty informace skutečně sdělovaný nejsou. Ale pan starosta se nám tady teda zavázal, že pozve pana Matouška na příští zastupitelstvo. Máme to tady zanesené v poznámce, takže uvidíme, jestli pan Matoušek bude mít toho 11. prosince čas a přijdete na zastupitelstvo. Určitě ho oficiálně pozveme, aby přišel a o té věci nám na zastupitelstvu něco řekl. Tak. Další bodě různé z zastupitelů. Tak, jestli nikdo z zastupitelů nemá nic do bodu různé, tak se otvěte na veřejnost, jestli má něco do bodu různé. Jestliže ani veřejnost nemá nic do bodu různé, tak já si dovolím tady říct dvě věci, když to budu všichni zastupitelé pohromadě. Jednak by jsem, a už jsem to udělal e-mailem, by jsem chtěl vyzvat předsedy komisí a výborů, aby dodali přehled za 2. pololetí, kdy bylo zasedání teda komisí a výborů a redakční rady, kdo se jich zúčastnil. Je to s ohledem tedy na to usnesení, že ty členové dostávají odměnu za přítomnost na těch daných jednání, takže vás prosím do toho termínu, který jsem uváděl v e-mailu, abyste to paní Petrkové poslali. A tím druhým bodem do bodu různé, jsem se rád obrátil teda nejen na zastupitele, ale úplně na všechny. A chtěl bych všechny pozvat na slavnostní rozsvícení vánočního stromu, které se tedy uskuteční ještě třetím následujícím zastupitelstvem 1. prosince v neděli od 16 hodin. Vlastně 18 hodin bude teda to vlastně rozsvícení vánočního stromu, od 4 hodin bude hrát hudba, od 6 večer bude zpívat sbor základní umělecké školy tady naší místní, bude uzavřena ulice 5. května, kde bude připraveno nějaké občerstvení, pár stánků s nějakými drobnostmi. Takže jste určitě všichni zváni a doufám, že si tu akci užijete. Tak já bych jenom jeden bod měl, protože jste mi něco připomněl, na co bych zapomněl, to bych byl nerad. Vy jste říkal, že nezapomínáte. To je, vidíte, to je bod týkající se dotační komise. Já tuším, že v rámci kontrolního výboru jsme měli tam i k prověření a ten bod není stále splněn. Tak to bylo usnesení Rady města z ledna 2019. Že Rada města pověřuje místo starostu součinností s dotační komisí k prověření stávajících pravidel pro přidělování městských dotací. A my od našeho zástupce... A k tomu to dostal pan předseda kontrolní výbor dnes odpoledne. No, já rozešlu materiály. Jestli mohu doplnit materiály k zasedání kontrolního výboru, budou rozeslány i s nějakým vhodným termínem, a pokud vám bude vyhovovat, a žádal jsem pana místo starostů, aby vlastně poskytili tyto dokumenty, aby jsme je potom mohli předložit zastupitelstvu na zastupitelstvu. Takže má otázka zní, nová pravidla existují? Existují stávající pravidla.
čímž byl naplněn ten bod, podle vás? Já jsem z toho s paní předsedkyní. Čili prověřeno všem, bylo, přes dotační komisi. A shoda byla na tom, že ty pravidla zůstávají v současné podobě. Děkuji. Tak, jestli já se omlouvám, ale... Pan Záčen, poslední poznámka. Děkuji, já jenom trošku mimo. My jsme, nebo za aspoň toho Gridu, my jsme byli teď požádáni o nějaký kapacity v kulturním domě na měsíc listopad, nicméně ten požadavek je větší, než je zasluvená kapacita. Ani jsme teda nedostali žádné harmonogramy, což se nedaří už díl, ale jde o školu a o malinu, který chceme mít stříd. Ale požádal bych tedy někoho ze zastupitelstva, aby nám doručili, že vlastně máme přesunout kapacity, které jsou rezervované na prosinec a leden, vlastně, aby se vyčerpala teď v říjnu, kdy to vlastně je požadováno. Nebo listopad, pardon, takže kapacity z prosince a z ledna, aby se přesunuli a vyčerpali se teď v listopadu. Určitě vám tomu městu teda pošle příslušný dokumenty. Já jsem byl přesvědčen, že už proběhlo nějaké jednání. To má proběhnout, tuším zítra a pozdější, takže ono už moc času není. Takže jsme se dozvěděli teď asi v pondělí. No. My jsme oslovili všechny spolky ohledně akcí, které by rádi pořádali v kulturním domu. Do doběhnutí té smlouvy, zatím se nám... Myslel jsem všechny, co tam dělají různé akce, myslel jsem hlavně plesy. Zatím nám neodpověděli snad dva. Myslím, že hasičky. Poslovili jsme ty, kteří tam pořádají klasicky ty městské plesy. Hasiči letecký ještě nemají přesně daný termín, když nějaké jakoby nadhodili. Vždycky to byla ta kostra teda toho využití toho kulturního domu. Tu už nějakým způsobem tedy víme. Tu vám určitě předáme a budeme rádi, když se s vámi dohodneme. Ale jenom teď, abychom mohli teda ty kapacity vlastně z toho prosince ledna přesunout na listopad a uspořádat ty tři akce, co teď chtějí, anebo jestli teda jako za město se rozhodne, že některý z těch akcí školy nebo maliny máme zrušit, nebo jak to bude. Já myslím, že to teď tady na tom místě v ten okamžik nedojednáme a oslovím vás zítra, jestli to stačí. Dobře, okay. Děkuji. Já bych tomu udělala protože tady, proč ne? Jenom Martine, prosím, že takhle mluvíš o lednu. O čem? O lednu. No, teď mají proběhnout tři akce v listopadu a vlastně smluvně je vázaná jedna akce měsíčně. Když se teď proběhnou tři akce, tak musíme vyčerpat vlastně kapacitu, která je daná na následující dva měsíce. Já, jak říkám, jednání město majitele kulturního domu o využití kulturního domu, jestli mohu poprosit, tak povedeme od zítra dál. Je to tak možné? Tím, že jste se to věděli v pondělí a zítra to chcete, tak jsem to musel říct teď. Asi není moc času a nebylo chyba na naší straně s tímhle. Určitě nebylo. Dobře, já musím říct, že už jsme s panem Machálkem, ale se domluvili na většině. Já jsem přesvědčený, že jednak s panem Machálkem probíhalo, že k nějaké dohodě už došlo. Ale nechci to, já si myslím, že taková jednání nemá smysl bez tenhle okamžik tady na tom místě, ale že účelné. A v tom případě jsme se dohodli s Ivanem, že se to rozloží a že jedna akce bude říjen, v topné sezóně, druhá akce bude jakože listopad a třetí bude ten prosinec. Ale já se ptám, proč mluvíme o lednu. No tak do dína těžko něco dáme, to se listopadu. No ne, že se to jako rozloží, ale tam říjnu nebylo nic. Za to úplně nemůžu, ale nicméně ty jakoby teda minimálně to, že se vlastně vyčerpají ty následující kapacity, že? Aby pak nebylo řečeno, to, že se tam nechal dělat tři akce na rok, to je vaše chyba, ale my chceme prosím ty další. Tak, já se omlouvám, jak tenhle ten okamžik tu diskuzi ukončuju, stejně tak jako celé zastupitelstvo. Děkuji vám za váš čas a sejdeme se na zastupitelstvu zase 11. prosince. Já teda s dovolením bych jenom chtěla, když poprosím jenom zastupitele a ještě občany, aby se chvilinku vydrželi, tak jako byl místostarosta zván na vánoční trhy, které se budou konat první adventní neděli, tak náš spolek pořádá opět tradiční adventní jarmark na první zahradě.
protože nedošlo ke shodě na tom časovém rozmezí a vzhledem tomu, že ten stánkový prodej, který my tam nabízíme na Farní zahradě, není vhodné, aby probíhal za tmy, tak my držíme tu tradici, že prostě od ten adventní jarmark je na Farní zahradě od 11 hodin a ve 4 hodiny začíná evangelické postání koncert. Ve 3 hodiny. Takže jste srdečně zváni, to bude trošku delší tentokrát. Děkujeme.